Pane Hapale, jak chutná ligová výhra na Jablonecké Střelnici po takřka 18 letech? Tak samozřejmě asi všichni ví, nebo já jsem to nevěděl před zápasem, ale dozvěděl jsem se, že jsem prakticky jako trenér Baníku Ostrava tady vyhrál naposledy před 18 roky, takže je to úžasný, hlavně to dává nám spruhu do toho závěru, protože si myslím, že to vítězství je pro nás hrozně důležitý do těch posledních třech utkání a pak uvidíme, co bude, takže spokojenost. A je to také vítězství zasloužené? Já myslím, že určitě. My jsme měli spoustu šancí, už v první poločase nedohráli jsme některé situace, nicméně, ale vždycky, když soupeř skorigoval výsledek, dal nám gól, a tak jsme znejistili a ta druhá půle už byla hodně chaotická, vypadli nám někteří hráči ze zdravotních důvodů, tak jsme museli střídat na pozice, které hráčům nejsou vlastní, ale já myslím, že zasloužená výhra. Jak důležité je pro vás střelecké procitutí Jiřího Klímy? Jo, tak Jirka dneska napracoval spoustu, je taky po nějakým krátkodobým zranění a říkám, každý gól, kdo dá, tak je to dobře, protože si myslím, že my právě umíráme, nebo umírali jsme na to neproměňování šanci. Mohlo být možná po zápase už po prvním poločase, kdy jste dali třetí gol, který nakonec nebyl uznán. Hodně to mrzelo, protože místo toho jste inkasovali kontaktní. Jo, jasný, takže třetí gol by nás určitě sklidnil ještě víc a Jablonec by to položilo, ale Jablonec se nevzdal až do poslední chvíle, bojoval, s tím výsledkem chtěl něco udělat. Já jsem za tuhle výhru hrozně rád, protože by nebyla jednoduchá. Hodně vám pomohl třetí gol, protože v té době měl Jablonec jednoznačně navrch. Ano, nás potom zamkli v tom začátku úvodu první půle, nebo druhé půle, a ten gol třetí nás zase znovu uklidnil. Zase jsme tam měli ještě situace, které jsme mohli líp dohrát. Kromě důležité výhry tak je důležité, že Blažek je v pořádku, protože to vůbec nevypadalo hezky. Jo, nevypadalo to pěkně, protože na ten souboj nebyl připravený, šel do hlavy, do míče a hráč proti Jablonce do něho šel důrazně agresivně, ale jsem rád, myslím, že to nebude nic vážného. Půjdete teď Radku Latalovi koupit pivo na usmířenou? Aha, ne, já si myslím, že já jsem mu nechal body tenkrát doma, za což byl hrozně rád, tak teď jsem si je zase vzal zpátky. Moc díky a gratuluju. No, děkuji taky, naschledanou.